Jdeme na to. Jste si uvořádný. Trošku plynu, zapnutý palivo, vzduch. Správně. Jich máme tam dokonce přes 50 vzduchů. Hlavní vypínáč, úsekový. 1, 2, 3, 4, 5. Ano, volej, magneta má volno, já mu střiknu asi dvakrát, ono je to velký obyň, ale ono je to velký. Tak, jdeme na to. Kdyby něco budu stříkat, jeden. Tak nahoru.